Dobrý den, přátelé Kulinářské akademie. Máme tady Velikonoce, Velikonoce jsou na jaře a barva jara je zelená. Proto si připravíme zelené smoothie. Pustíme se do toho. Co na to všechno potřebujeme? Já jsem si tady nachystal různé zelené a nejenom zelené suroviny. Mám tady salát polníček. Ano, nedivte se. I se salátem můžeme dělat smoothie, stejně tak jako se špenátem. Potom to bude avokádo. To už mám oloupané a vypeckované. Jak na to, to samozřejmě víme, podle naší kulinářské akademie. Musíme mít samozřejmě dobrá zralá avokáda. Mám tady také citron, jak můžete vidět, okrajnou kůru citronu, ale celou dužinu dávám do smoothie. Potom to bude kiwi. Kiwi ještě nakrájím. Mám tady kokosovou vodu. A banán. Takhle připraven základ na smoothie jednoduše rozmixujeme. Podívejte se, krásné, zelené, zdravé smoothie. Nalijeme do připravené sklenice. Kdybyste chtěli, aby celé smoothie bylo chladnější nebo lépe vychlazené, můžete přidat pár kostek ledu. A nebo, co je takový zajímavý trik, můžete třeba ten banán nebo avokádu nakrájet na kostičky, zamrazit a použít na výrobu smoothie. Já vám moc děkuju za pozornost, zelené smoothie je možná to nejlepší. Mějte se krásně a veselé Velikonoce. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.